Ahoj přátelé a kamarádi. Ahoj všichni. Máme tady sobotu a i když není ideální počasí, tak vyrážíme na aspoň malý výlet. Tady na motorce se ještě projet, dokud počasí ještě trošičku schůdný. Takže vyjíždíme z Brna, jedeme tentokrát tady směr na Soběšice a máme v plánu dojet do lomu Rudice, kde jsme už jednou nebo dvakrát byli. Sice ta voda v tom lomu je taková skalená, takže jsme se tam nekoupali, ale chceme se tam zajet podívat, protože jsme přemýšleli nad nějakým novým místem, ale tím, že už ty teploty nejsou nějaký vysoký a nechce se nám jezdit celý den a chtěli jsme se jenom takhle na 2-3 hodinky projet, takže tady pojedeme naše známá místa okolo Moravského krasu, a děti pouští draka. Takže si tady takhle prostě pomaličku projedeme Moravský kras a dojedeme do lomu Rudice, nebo k lomu Rudice. Uvidíme, jestli pojedeme nějakou novou cestou, protože občas narazíme na něco nového. I když to tady projíždíme křížem krážem, tak občas nějaká nová cesta se najde, takže máme nějaký cíl, ale jakým způsobem se tam dopravíme, to ještě uvidíme. Takže brouzdáme se krajinou tady po takových hezkých cestách, kde je minimální provoz. A jedeme směrem k Adamovu. Tady to máme rádi, jezdíme sem často. A udělali tady nový asfalt, takže jede se úplně suprově. A mysleli jsme si, že bude větší zima, ale je to dobrý, ukazuje to nějakých 11 stupňů. Tady je spousta houbařů. Takže paráda, takový provětrání před obědem. Oběd jsme si vzali sebou, tradičně do mise, rýži s masem. Takže se někde najíme takhle v přírodě. Třeba po cestě bude nějaká akce, nějací kejklíři někde, uvidíme. My právě jsme přijeli do Adamova. Přijeli jsme tady z kopců, z ptačiny a projedeme Adamov a pojedeme dál lesem. V podstatě cesta vede podél Svitavy. Takže nikdo nikde, tady je obrovitánský nádraží. Typický pro Adamov. Takže jsme odbočili v Adamově vlevo do takové slepé uličky. Tady jsme nikdy nejeli. A uvidíme, kam až dojedeme. Zatím je to asfalt. Tady samozřejmě je Adast fabrika. A v dálce by měla být nějaká studánka, takže uvidíme, jestli dojedeme až k ní, nebo jestli nám tady cesta skončí. Zatím tady nebyla žádná zákazová značka. Takže zajímavá cestička tady podél řeky. Takže i takovéhle cesty jsou. Tak snad nepotkáme nějaký nákladní auto doproti. A tady máme značku, takže dál nemůžeme. Takže se budeme muset nějak otočit. Takže jsme se otočili, vracíme se na naši plánovanou trasu. Prostě byl tam zákaz, takže dál nepojedem. Dalo by se to samozřejmě projet, dalo by se dojet až asi k tomu. Krásný asfalt, jako pro cyklisty ideálka, ale chtěl jsem to jenom zkusit, jak dalece se dá dojet bez toho, aniž bych porušil zákaz. Takže dále nepojedeme, takže studánku neuvidíme. A teď se vrátíme na naši starou dobrou známou trasu, pojedeme okolo Staré Hutě. Takže jedeme tady cestou směrem na Jedovnice z Adamova, což je taková pěkná cesta podél tady řeky Svitavy. Pojedeme okolo Staré Hutě a Bíčí skály, takže fajn taková projížďka tady. Takže přijíždíme k Staré Huti. Tady jsme byli několikrát a tady jsou nějací motorkáři, nějaká akce. Takže výjížďka, dneska se konají různé akce uzavírání silnic a
poslední větrání válců a nevím, jak se všechno jmenuje. Takže prvně jsme přemýšleli taky, že bychom se něčeho takového zúčastnili nebo se jeli podívat a povídat s lidima. A pak jsme si říkali, že nic neuzavíráme, nekončíme, budeme jezdit dál. A chtěli jsme se hlavně projet sami. Takže... Tyjo, beran. Takže ne, na nikoho se nebudeme vázat a jedeme si sami podle sebe. A tady odbočíme nahoru na Olomoučany. My projíždíme teď tady takovým temným lesem. A je tady spousta zaparkovaných aut, takže plný les lidí a všichni chodí a sbírají houby. Jako opravdu tolik lidí v lese jsme snad nikdy neviděli. A to do lesa nechodíme. Les vždycky jenom projíždíme. Ale je to tady hezky, jo, další, jo, spousta aut. Jestli jsou před závorou, někteří jsou i za závorou na drzo. Houby nejíme, to už jsem jednou vysvětloval. A za chviličku bychom měli dojet k Lomu. Přijeli jsme k Lomu Rudice, stylově jsme zaparkovali tady takhle motorku u stromu. A dál už je totiž jenom závora, takže tam půjdeme pěšky. Už jsme tady jednou byli, takže víme, že to není moc daleko. Je to jenom kousíček. My tady stylově obejdeme závoru. Tady pěkně teda napadaný stromy. Velká vichřice. Takže projdeme tady skrz stromy. Přírodní památka. Tady když je to lom jako Rudice, tak se to jmenuje lom Seč. A ten je tady takhle dole před námi. Takže lom vidíme tady samozřejmě takhle dole, ale minule jsme asi nebyli úplně u vody, že zkoušíme druhou trasu. A je tam celá dost lidí. Vypadá to zajímavě, je to kaolinový lom. A nevybíraj, jestli jdeme správně tadyma. Jestli to budeme muset celý obejít. Taková lesní cestička. Takže už jsme asi našli trasu k Lomu. Sice takový krátery. Minule jsme k vodě nedošli takhle dole. Byli jsme tam prostě, šli jsme po obvodu nahoře. Šli jsme tam po vršku. Takže tentokrát dojdeme až k vodě. Takže přicházíme k vodě, vypadá to zajímavě, sice to takový kalný, ale kouzelně zajímavý. Takže je to takový zajímavý místo. Minule jsme se na to opravdu dívali jenom z vrchu, k vodě jsme nedošli. Budeš se koupat dneska? Dneska ne? Studená. Ty když už řekneš, že je studená, ale to už musí opravdu studená. 10 stupňů. Když Ilonka řekne, že je studená, tak to už je studená. Protože vždycky řekne, žabičku, žabičku jsme ještě nekoupili, ta se koupí někde ještě v rumunském moři. Chudák. On tady je takový jemný písek. Kaolin. Že v létě se tady lidi normálně koupou, mají lehátka, ale ta voda je furt taková stejná, taková mléčná. Thank you.
během chvíličky, co jsme tady a díváme se, tak sem přišlo snad, já nevím, 50 lidí s dětskama, prostě výlety. A i skupinka motorkářů tady byla na kopečku před náma. Už odešli, neměli se jak slanit. Takže my se vrátíme cestou zpět. Jediná nevýhoda, že tady není žádný stoleček, ani lavička, ani nic, že bychom si sedli a naobědvali se, takže najíme se někde nahoře. Takže určitě zajímavé místo na zastávku, na výlet, jak na motorce, na kole, tak samozřejmě autem. Akorát člověk musí, když se jít k vodě, tak musí jít kousíček z toho parkoviště, kde parkujeme my, tak musí jít chvilku po nějaké pěšince tady lesní. Jinak tady v lese spousta různých hub, nejsme houbaři, ale tady takhle všude. Všude houby. Všude sama houba. Tady člověk otočí hlavu a vidí houby, houby, houby. A někdy vidí teda houby. Takže my houby nejíme, takže je sbírat nebudeme. Jsme si akorát vyfotili a natočili. A nepoznáme. Jedině možná hříbka poznám. Takže to bylo o houbách a teďka přicházíme k naší motorce, stojí tady, tak je to fajn. Občas se vybírá, je krásně. Takže vyjíždíme od lomu, tady projíždíme Rudicí a rozhodli jsme se, že si dáme oběd někde u jedovnického rybníku na lavičce s výhledem na rybník. Nevíme, jestli náhodou teďka se nekoná výlov, protože vždycky touhle dobou nějak bývá. A pokud nebude výlov, tak nebude problém zajet k vodě. Takže tady projedeme Rudici, je to v podstatě asi jenom nějaký 3 kilometry. Tam u toho lomu to bylo fajn, akorát tam nebylo žádný posezení, žádné lavičky. A překvapilo nás extrémní množství lidí, co se tam přišlo podívat. To bylo opravdu, opravdu hodně a tolik lidí jsme nečekali. Takže nejsme jediní, co je napadlo se podívat tady do lomu Rudice, nebo v podstatě lom Seč. Takže vyjíždíme do Jedovnic, teď tady byla cedule, že výlov je až 2. a 3. listopadu, což mě přijde letos jako docela pozdě, ale to nám nevadí a je nám to aj celku jedno. A je to tady všechno ještě takový zelený, jak kdyby ještě podzim nezačal. Tady ta krajina je taková hodně zelená, pole byly zelený. A tady vyjíždíme na kruháč, jo, tady je znova napsáno výlov 2.11. Taková velká kulturní akce tady. Takže my zajedeme k rybníku. Takže právě jsme přijeli tady k Jedovnicím, k rybníku Olšovec. A aktuálně už u zábradlí na druhé straně, jak jsme vždycky jezdili a vyfotili se, tam jak je zábradlí, parkoviště, tak už se platí parkovny, takže my to tady dáme, my si tady zastavíme u kempu. A tady bychom se mohli naobědvat na nějaké lavičce výhledem na rybníček pěkně. Takže nakonec jsme trošičku popojili, zaparkovali jsme tady takhle stylově u silnice a na lavce si dáme oběd s výhledem na rybník. I za 14 dní výlov. Takže dobrou chuť, Miláčku. A ty máš něco jiného? Ty nemáš rýži s masem? Já mám tvůj řízeček pracovní. Oběd z práce, řízek. Takže zrada. A já samozřejmě rýži s masem, ale mě to chutná, to mám rád, to jídlo. Kdyby se někdo ptal, proč jim furt okola to stejný, tak protože to mám rád a chutná mě to. Jaký to máš? Máš to studený? Teplé to. Tak to je super. Ale už je chladnějíc. Člověk jak nemá čepici a ještě samozřejmě nemám vlasy, tak je to úplně zima na hlavu. Takže takový dnešní výletík tady v okolí Brna. Máme po obědě, bylo to výborný, děkuju. A dáme vodu a pojedeme směrem k domovu. Takže právě jsme vyjeli z Jedovnic a jedeme tady směrem na Křtiny, směrem k domovu. Takže dnešní výlet byl takovej prostě projížďka tady relativně v okolí Brna, v nějaký
vzdálenosti 30 km v okruhu. A teď jsme ve Křtinách, takže když si to vezmeme pěkně po vedlejškách všechno. Byli jsme v lomu Rudice, poprvé jsme teda přišli až k té vodě a vypadá to tam velice zajímavě. Byla tam nějaká rodinka s malým dítětem a fotili profesionální fotografkou nějaký fotky, že měl druhé narozeniny, což bylo jako fajn a to prostředí bylo fakt jako krásný a zajímavý. Všechno takový krémový, v takových krémových barvách, takže jako fajn, stojí to za navštívení, ale není to bezprostředně, že slezete z motorky a jste u lomu, takže musí člověk přece jenom udělat takových 100 metrů procházku lesem z kopečka a pak zase nazpátek. No a teď už to tady máme nějakých, já nevím, 20 km do cíle domů, takže si to tady ještě tady takhle probrouzdáme a užijeme. Takže mějte se všichni krásně a snad ještě letos na nějakém motorkářském videu. Ahoj!